Já vás zdravím. Moc děkuju, že jste přišli. Je vidět, že včerejší party byla dobrá. A nebo prostě to taky znamená, že má spoustu lidí hodně vysoký náklady obětované příležitosti a o Bitcoinu asi už slyšeli hodněkrát. Nicméně děkuju vám, že jste přišli, že jste šli i blíž, aby jsme mohli mít takový bližší kontakt. Můžu poprosit, nešlo by ten zvuk trochu stáhnout? Já mám pocit, že šeptám a stejně je to hodně nahlas. Jo, děkuji. Super. Tak jo. Můžu se vás nejprve zeptat, prosím, jestli to není moc osobní otázka, jestli třeba zvednete ruku, kdo máte nějaký Bitcoin, aspoň třeba trošičku. Super. Asi tak 90% a toho posledního člověka bych si tipnul, že jenom chce zůstat v soukromí. A to hnedka napovídá o tom, že možná to zacílení na vás nebude tak správný, jak jsem si myslel. Jo, smyslem téhle přednášky je, že bych vás chtěl přesvědčit o tom, proč mít aspoň nějaký Bitcoin, ale evidentně jsem se trefil docela blbě, protože tady už s tím máte všichni zkušenosti. Nicméně pokusím se předložit vám nějaký argumenty třeba pro vaše kamarády a další lidi. Čili takový podnadpis, jednak nazval jsem přednášku, proč používat Bitcoin, ale vlastně ta základní myšlenka je, proč by ho měl používat nějaký člověk tady v Čechách, který se má vlastně docela dobře a spoustu těch věcí, které Bitcoin řeší, ho vlastně reálně nezajímají. Ještě než se do toho pustím, tak bych vás chtěl vyzvat, kdo se třeba stydíte na něco zeptat, tak klidně na mě samozřejmě můžete v průběhu něco zakřičet, nebo tady máme stage manažerku, která vám pak dá mikrofon na konci, ale můžete i průběžně klást dotazy na tomhle odkazu, můžete samozřejmě topovat, když vám nějaký dotaz připadá dobrý. A my si pak budeme vybírat, který dotazy se nám líbí, k tomu, aby jsme zodpovídali. Tak. Jo. Tak Bitcoin všichni znáte, ale myslím si, že pravděpodobně neznáte mě, tak bych vám chtěl říct, budu se snažit být stručný, ale co vlastně dělám. Aktuálně pracuji v Satoshi Labs, neboli v Trezoru, a konkrétně na firmwareu pro Trezory, ať už ten starší model originální T1, nebo pro Trezor T. A taky na aplikaci pro používání Trezoru. Před Trezorem jsem pracoval v Creative Docu, kdy jsme 5 let stavili startupy, teda oni je stavějí dál. Předtím jsem dělal datovou analytiku, učil na základní škole. A ještě předtím jsem studoval ekonomickou analýzu, což bylo trochu omylem, respektive nevěděl jsem, co jdu studovat, až časem jsem zjistil, že to je super věc, ta ekonomie. A dává strašně zajímavé odpovědi, podle mě na velice důležité otázky. Často těch odpovědí dává tolik, že si vzájemně odporují a je velice podle mě těžký najít v ekonomii, co je vlastně pravda, každý tomu trochu rozumí. A přijde mi, že relativně snadný se v tom člověk zmate. A velice rád jsem o těch věcech diskutoval. Líbí se mi témata jako cenový mechanismus, jakým způsobem prostě hledáme ceny a učíme se vlastně spolu efektivně kooperovat. Proč, i když dneska můžete znát příklad, že čipů není úplně dostatek, tak tohle je takový ESO z roku 81. Na YouTube najdete spoustu dalších variant toho, jak probíhá rozhovor s tím, proč je dostatek kečupu nebo není dostatek kečupu. Když si tam najdete na ten QR kód, tak zjistíte, že kečupu bylo vlastně dostatek, ale chyběly víčka. A YouTube vám samozřejmě nabídne spoustu dalších, takže si můžete podívat, proč nebyly jogurty, proč nebyl toaleťák, proč nebyly vánoční stromky. A je zajímavý vidět, jakým způsobem ty lidi vysvětlují, proč ty věci nebyly. A mně přijde, že ten cenový mechanismus prostě toho volného trhu je v tomhle tom naprosto zásadní. Nicméně, když to někomu jsem vykládal v předchozích, řekněme, 10 letech, tak ho to většinou extrémně nudilo, což teď se bojím, že hraju i s váma o čas, abyste mi odtud neutekli. A v zásadě, když jsem se snažil nějaké takovéhle věci prosazovat, tak jsem dostával odpovědi typu, že když chcete víc svobody, tak je buď se nejlepší odstěhovat například do Somálska, nebo si založit politickou stranu a podílet se na tom rabování nějakým způsobem.
A mně se hodně líbil koncept svobodného bankovnictví a neviděl jsem vlastně, že tou dobou už dávno existuje Bitcoin a že vlastně nemusíte nikoho přesvědčovat, že to je dobrá věc, ale můžete si sami spořit do Bitcoinu. Až jakoby časem se ukáže, jestli máte pravdu nebo ne. Nemusíte získat tu kritickou masu na začátku. Stačí, že vás bude na začátku pár. Nicméně přijde mi docela zajímavý citát Warrena Buffetta, který zveřejnil relativně nedávno, že kdyby měl možnost si koupit všechny bitcoiny za $25, tak by to neudělal, že pro něj to takovou hodnotu nemá. A mně přijde dobrý u toho zmínit, že já si myslím, že kdyby měl Warren Buffett všechen bitcoin, tak by opravdu neměl hodnotu těch $25. Že jeden z důvodů, proč má bitcoin hodnotu, jeden z mnoha důvodů, je právě proto, že je velice dobře rozšířený mezi populací. Samozřejmě to není dokonalý, ale je to něco, co je velice těžký imitovat, co je velice těžký udělat znova, když budete rozjíždět nějaký jiný projekt s takovou ambicí, tak já se domnívám, že už jsme ve fázi, že to je prakticky nemožný. Nicméně, teoreticky to možný je. Čili tím chci říct, že na jednu stranu s Bitcoinem můžete začít nezávisle na ostatních, ale dlouhodobě vlastně potřebujeme, aby to používali i ostatní, jinak nám to bude k ničemu. To znamená, když do toho vložíte celý svý úspory a zůstanete v tom sami, tak i když byste technicky měli pravdu, že to je skvělá věc, ale nikdo jiný v tom nebyl s váma, tak je to vlastně k ničemu. A proto vlastně mám i tuhletu řeč, abych se pokusil přiložit nějaký argumenty, proč je dobrý tu hru hrát, proč je dobrý se do toho Bitcoinu připojit. Nicméně, když se na to koukám pohledem, jak jsem říkal, Evropana, tak velice často zjišťuju, že ta argumentace dobře nefunguje. Takový jeden z prvních argumentů, který u Bitcoinu sám říkám, že to je skvělý uchovatel hodnoty, že si tam můžete spořit, čemuž já sice věřím. Nicméně, když se podíváte na data za poslední rok, tohle to je cena Bitcoinu v korunách, tak vidíte, že kdybyste to koupili skoro kdykoliv v posledním roce, tak jste na tom teďka hůř, tak si prostě zhoršujete. To znamená, minimálně pro vás tady se to nezdá jako jednoznačně dobrá strategie, aspoň pokud uvažujete v takovémhle horizontu. Často taky rádi říkáme, že s Bitcoinem se nemusíte někoho prosit, abyste ty peníze mohli poslat. Je to peer-to-peer, můžete prostě od jednoho člověka poslat k druhému, nikdo vám nemusí dávat povolení. A zase, jak jsem se bavil se spoustou kamarády a lidmi kolem, tak jsem zjistil, že to prakticky nikoho tady nezajímá, protože s tím nikdo nemáme problém. Občas po vás chce někdo nějaký doklady, ale v zásadě, když potřebujete zaplatit, tak prostě zaplatíte. Takže podle mě velká věc pro Bitcoin, ale pro člověka v Čechách naprosto nepodstatná. Až na samozřejmě výjimečný případy. To, že můžete posílat rychle a levně po celém světě, tak když pominu to, že to v nějaké části historie neplatilo, třeba v předchozích, v roce řekněme vrchol 2017 a 2018, tak to prostě nebyla už ani tou dobou pravda. Dneska si troufám tvrdit, že to zase pravda je. Tak zase je to problém, který pravděpodobně nikdo tady neřešíte. Můžete posílat relativně levně peníze všude po světě. Já jsem si všiml, že tady to přepínám na tom počítači, když tady mám tuhle vychytávku. Tak, tohle je argument, který je trochu spojený s těma předchozíma dvouma. Když máte to bohatství v Bitcoinu, tak můžete jednoduše utíct. Stačí se pamatovat 12 slov. Nikdo vám nemůže dokázat, že je máte. Nicméně, i když teďka nedávno vypukla válka na Ukrajině, tak většina lidí jako velice nerada by odcházela a vlastně by nebo aspoň vidím kolem sebe lidi, že hledají za každou cenu, jak to udělat, aby jsme mohli zůstat tam, kde jsme, tam, kde to máme rádi, kde známe prostě všechny ty instituce kolem. Takže domnívám se, že i tenhle ten argument, který pro někoho může být hodně silný, tak pro lidi tady zase tak silný není. Čili tohle je můj kamarád Míra Esr, s kterým jsem se párkrát na toto téma bavil, dokonce jsem mu přinesl právě trezor, abych ho do toho našrouboval, ale ani za 5 let manipulací jsem ho nedokázal k tomu přesvědčit. A to, co jsem teďka říkal, ty důvody, jsou částečně inspirovaný právě tím, co on mi vracel zpátky, proč to prostě pro něj nedává smysl, proč jsou pro něj lepší instrumenty, ať už na spoření, investice, jakkoliv to chcete vnímat. Tak já jsem se snažil udělat něco, čím bych teoreticky toho člověka mohl přesvědčit. A domnívám se, že my všichni, co tady jsme, to, že pro nás ten Bitcoin nemá v tomhle tom pohledu význam, je právě proto, že se máme velice dobře. Zní to trochu možná levicově, ale to z toho mě fakt nepodezřívejte, ale domnívám se, že jsme nějakým způsobem privilegovaní. Máme štěstí, že jsme se narodili
ve velice dobrý části světa, ve velice dobrém čase. A domnívám se, že o tuhle tu výhodu můžeme časem přijít. Na Bitcoin se dá koukat jako na takzvanou kooperativní hru, nevím, jestli znáte z Game Theory, ale v zásadě, pokud nikdo nebude používat Bitcoin, tak jak jsem říkal na začátku, tak to, že vy máte Bitcoin, je vám relativně k ničemu, nic moc s tím neuděláte. Ale ani to není zase takový průšvih. Když ho nemáte, tak jste úplně v pohodě, váš život to nijak neovlivňuje. Pokud ale celý svět přejde na Bitcoin, a teď se nebavíme o tom, že se jednou rozhodeme, jestli přejít, nepřejít, ale trvá to roky a opakovaně se můžete rozhodovat, jestli do toho vstoupíte a jak moc, tak prostě pokud do toho ostatní vstoupí a vy zůstanete úplně jako ten poslední člověk, který se obere, tak vám to prostě zhorší situaci. Relativně v tom bohatství na tom budete hůř, budete prostě výrazně horší možnosti. A proto já se domnívám, že hrajeme jakousi koordinační hru a spekulujeme na to, jestli ostatního Bitcoin budou používat, anebo teda jestli ho nebudou používat, nebo jestli ho budou používat. A pokud ho budou používat, tak je dobrý ho používat taky a používat ho ideálně dřív, než nás k tomu něco donutí. A já se domnívám, jak asi tušíte, že ostatní lidi tu motivaci právě mají, aby ho používali. Čili když se podívám na ty samé věci, co jsme procházeli před chvilkou, jak pro nás význam nemají, tak tohle je vlastně stejný graf, jako jsem ukazoval v korunách. No, to je dokonce identický graf. Čili tohle je cena Bitcoinu v korunách za poslední rok. Všechny čísla prosím ještě ukazuju v logaritmickém měřítku, takže nic tam nevypadá tak extrémně. Všechno to je vlastně relativní k sobě, jak se ta cena mění. A když se na to podíváme, ale například pohledem turecký liry, tak i za ten poslední rok, kdy se Bitcoinu nedařilo, tak jste v plusu. A samozřejmě, že jste měli v tomhle tom jako jiné alternativy. Nicméně, když se podíváte na inflaci ve světě, tak ty čísla velice rychle rostou. To znamená, mezi makroekonomii je obecně taková ta mantra, že ideální jsou 2%. Já si myslím, že to nedává vůbec žádný smysl. Nicméně, relativně široká škála lidí se shoduje na tom, že mezi 1 až 3% je dobrý se pohybovat. Nicméně mezi těmi 1 až 3% se pohybuje velice malá část populace. Tohle v milionech lidí, to znamená třeba 1,8 miliardy. Ne, že by to bylo málo lidí, je to hodně lidí, kteří jsou v tomhle pohledu relativně v pohodě. Nicméně obrovská část je už nějakým způsobem zvýšený inflaci. To je přes 4 miliardy lidí. V dvojciferný inflaci máme dnes ve více jak 10% inflaci máme přes 50 zemí. Skoro 60 zemí. A samozřejmě tohle může doznít, může teoreticky ta inflace se vrátit, ale stejně lidi tím přišli už o spoustu prostředků, o spoustu kupní síly a já se domnívám, že oni budou přicházet dál a ne. Dneska máme z minulého měsíce, z dubna, inflaci oficiálně v Čechách 14,2%. Několik měsíců po sobě to neustále roste. Nepřijde mi, že by něco nasvědčovalo tomu, že se to například v tomto měsíci nějak radikálně zlepší. Když se podíváte na predikce z předchozích let, tak žádný z těch modelů neukazoval, že poletíme prostě k 15%. Vlastně vždycky to bylo jako, aha, teď je to trošku problém, ale za půl roku už to bude dobrý a ty modely se jenom posouvají. Když se koukáme na tu cenu, tak i v korunách, pokud se na ní podíváme v delším horizontu, tak to, co se teďka děje, ten poslední rok, vlastně není zas tak něco jako zajímavého. Když se na to podíváte v delším horizontu, zase v logaritmickém pohledu, tak i ty propady bývaly mnohem zábavnější. Jo? Dalo se nad tím líp spekulovat, postupně se to stabilizuje nějakým způsobem. Tohle je ještě podobný pohled na de facto ty samé čísla. Říká to, když jste si v nějakém roce, není to vidět tady asi 2010 a postupně to jde rok po roku, když jste si mohli koupit Bitcoin a jak dlouho vám to trvalo, než jste se dostali do černých čísel, neboli tady vyjádřený zelenou barvou. A vidíte, že po většinu prostoru jste prostě na tom dobře. Jsou tady takové jako tři výkyvy, ve kterých když jste to nakoupili, tak vám trvalo až 3 roky, než jste se dostali na nulu. Jo, ale kdokoliv, kdo to držel Bitcoin díl jak 3 roky,
tak byl vždycky v plusu. Rozhodně bych vás nechtěl lanařit do Bitcoinu kvůli tomu, že na to máte vydělat nebo něco, ale věřím, že je to dobrá část pojištění. A hlavně, že i když to není pro vás, takže je na světě hodně lidí, pro který tohle to má smysl. A zase, když to bude mít smysl pro ně, tak by to mělo mít smysl pro vás. Když jsem mluvil o tom, že s Bitcoinem se nemusíte prosit o povolení, takhle bez Bitcoinu se ve světě musíte prosit o povolení. Určitě znáte kauzu, nebo věřím, že jste ji zpozorovali kanadských trackerů, kteří jim blokovali platební transakce, blokovali jim zdravotní pojištění a různý jako další instrumenty. Co se týče CBDC v Číně, tam o tom máme jako jenom matnou představu, co tam všechno reálně je zprovozněný nebo co se chystá. Nicméně po té technologické stránce se dají dělat jako šílené věci. Netvrdím, že se nutně stanou, ale můžeme dojít k tomu, nebo minimálně v Číně si myslím, že i z hlediska nějakého politického uspůsobení minimálně nelze vyloučit, že prosit o povolení je ještě velice decentní označení ty situace. Pak máme další obrovskou skupinu lidí v Africe a v Jižní Americe, kteří nemají přístup vůbec k bankovnictví, a to ať už z legislativních důvodů, anebo prostě technologicky. Pro většinu těchto lidí může být Bitcoin tím řešením. Netvrdím, že je ve všech případech, ale například u trackerů to tak je. V Africe se to dá pozorovat, že nedávno Republika Centrální Afriky, asi to říkám špatně ten název, taky přijala Bitcoin. V Číně je Bitcoin v podstatě zakázaný, ale furt tam Bitcoin žije. Víte, jak to je, že Bitcoin není úplně lehký zakázat. Co se týká těch levných a rychlejch transakcí, tak tady bych rád použil příklad El Salvadoru, respektive společnosti Strike, která de facto zautočila na Western Union tím, že ty jejich přeshraniční platby začala nabízet výrazně levněji pomocí Bitcoinu, pomocí Lightning Network. To znamená, v minulém roce ještě Western Union měli v průměru na řádově 200-dolarový transakci 5 až 10% fíčko, co z toho ty lidi platili. A ty 200 dolarů je v tomto kontextu relativně vysoká částka. U nižších částek to fíčko vycházelo ještě výrazně vejš, v některých případech přes 40%. Takže když pracujete například ve státech a posíláte peníze rodičům, tak velkou část vám sebere prostě společnost, která je neefektivní. Já se domnívám, že tato věc nesouvisí zas tak moc s Bitcoinem, i když reálně byla udlaná na Bitcoinu. Teoreticky by mohl jakýkoliv fintechový startup stejnou věc udělat, ale nikdo to neudělal, protože projít přes legislativu a přes případné problémy by pro ně bylo pravděpodobně složitější. Zatímco když použijete univerzální globální platební síť, tak vám to některé věci výrazně zjednoduší. Pak jsem zmiňoval tu válku. Na nás teďka působí, nebo aspoň na mě působí Ukrajina, protože mi to přijde, že to je dost blízko. Samotného mě to celkem rozhodilo. Tuším, že přes 6 milionů lidí už uprchlo z Ukrajiny jenom letos. Můžete si číst o příbězích lidí, například tady na tom odkazu. Tohle je příběh člověka, který utek z Ukrajiny a vlastně jediný, co si odnes, je Bitcoin, tím, že si zapamatoval privátní klíč. Těch případů je víc, tohle je jako jeden malý příklad. Nicméně celosvětově v minulém roce bylo přes 80 milionů lidí donucených opustit zemi. A když musíte z nějakého důvodu, jste násilím vyhnáni, tak prostě Bitcoin je jeden z nejlepších jako nástrojů, jak si přenést hodně bohatství. A zase, nemusí to být pro vás, ale když na světě existují lidi, kteří tuhle potřebu budou mít, tak vy budete profitovat z toho, když se budete podílet na takový globální síti. Tady už to jenom shrnuju a domnívám se, že jsem to tak jako opakoval víckrát, že asi není potřeba. Zkrátka, lidi mají motivaci to používat na světě. Když se vrátím k té koordinační hře, tak vlastně tvrdím, že ten svět půjde tímhle s tím směrem a bylo by dobrý tam být. Neboli jak říká klasik Satoshi Nakamoto,
Možná by bylo dobré si pořídit aspoň nějakej, kdyby to náhodou vyšlo. Nevíme, jestli to vyjde, ale zatím se jeví, že to docela vychází. K tomu se mi líbí movement Get Off Zero. I když, jak jsem se tady na začátku ptal, tak většina z vás už Bitcoin má. Takže pro vás by bylo asi zábavnější nebo užitečnější taková ta druhá fáze DCA. To určitě taky velice dobře znáte. A pak je třetí fáze, to je Get On Zero. O tom jsem tady teďka ještě nechtěl mluvit, ale možná se k tomu dostaneme, ať už teďka nebo někdy příště. Tak jo, to je ode mě všechno. Moc děkuju, že jste přišli, že jste vydrželi. A jestli máte nějaký dotazy, tak já se nejdřív podívám. Elektronicky žádný nepřišli zatím. Tak je mezi váma někdo, kdo by se chtěl na něco zeptat? Doplnit nebo zpochybnit? Pardon, jestli můžu mikrofon předat. Někomu by se mohlo zdát, že tohle je taková přednáška před 7 let, kdy ještě existoval jenom Bitcoin a žádná jiná alternativa k tomu. Jestli bys to mohl nějak jako okomentovat, proč to je stále relevantní dnes se ptát, proč Bitcoin a ne proč, já nevím, teda Ethereum nebo... Super dotaz, jenom si upřímně nejsem jistý, jestli mu správně rozumím, tak mě, když tak opravdu, kdybych odpovídal trochu na něco jiného. Popravdě je to přesně ta otázka, kterou jsem očekával, takže jsem si na ní jako připravil ještě asi další 3 slajdy, ale jak říkám, kdybych ti neodpověděl, tak se ptej dál. Tady jsem se snažil být decentní, je to jako zkuste uhodnout, který coin to je. Všechno je to vyjádřené v ceně Bitcoinu. A všechno to je zase logaritmicky. Jo. To znamená, když třeba tady vidíte nějaký pád, tak ono to vypadá, že se nic nestalo. Ale v tomhle případě to je poměrně velká věc. Navíc někdo mohl extrémně zbohatnout, ale pravděpodobně vy, když se k tomu dostanete, tak už jste některý z těch pokročilejších fází. Prostě málo kdy se vám podaří být tím insiderem, vědět o tom víc než dřív než ostatní a můžete tím prostě hodně ztratit. Tyhle ty coiny, které jsem si tady vybral, tak rozhodně nejsou nějaký jako side project, nějaký malý projekty. Jsou to prostě věci, které byly velice ambiciozní. Zkusíte někdo odhadnout, který je který, nebo který myslíte, že tam je někde zobrazený? Ethereum? Tady Ethereum? No, ne. Ethereum je tady. Takže třeba u Ethera málo kdo ví, že prostě v roce 2017 a pak i později v průběhu 2018, on tady to není moc čitelný, byly vlastně jako na all time high, dneska jsou proti tomu. Já vám to pak ukážu, kolik to je v procentech, ale teďka jenom chci vám dát šanci ještě, jako jestli tam poznáte nějakého jiného svého šampiona. Nebudu tím zdržovat, ono je taky těžký z takhle dvoustranně komunikovat. Tohle jsou ty projekty. Či je tohleto první? Jo, se mi to vybilo. Jo, Solana. Všechny ty procenta se snažím brát nejenom z nějakého all-time high, ale něco, co mi subjektivně připadá, že bych to tam tak jako nakoupil. Jo. Čili totálně jako lame přístup. Nicméně myslím si, že to orientačně si dokážete z toho odvodit, kde by si myslíte, že byste to nakoupili vy. Ethereum mimochodem v tomhle tom mým pohledu nedává dobrou odpověď. Jo? Takže pokud se ptal na Ethereum, tak uznává, chápu, že mi tohle neuznáš. Nicméně Solana 60% dole a ne od all time high, jo, od řekněme tady nějaký průměrní ceny. A to je to týden starý graf, jo. Teď jsem neměl čas ho předělat, teď je to už k 70% dole. Tady IOTA, nevím, jestli někdo znáte, já jsem v tom zahučil docela slušně, minus 98%, 99%, když byste šli z toho vrcholu. Ripple, jo, 90% dole. NIO, pravděpodobně neznáte, jo, to je prostě coin pamětníků. Všechno to byly nějakým způsobem zabijáci, ať už Ethereum nebo Bitcoinu. Spoustu lidí má rádo Monero, já se mezi ně určitě nějakým způsobem řadím, ale stejně, pokud jde o tu cenovou stabilitu, tak prostě proti Bitcoinu všichni prohrávají. A podle mě je dobrý na to koukat právě tím pohledem Bitcoinu,
na tu cenu, protože postupně, to, když to sledujete v Bitcoinu, tak vám to prostě klesá dlouhodobě. I když tam třeba to, jak říkám, u toho Ethera to neplatilo. A domnívám se, že ten jeden z hlavních důvodů je, že Bitcoin je takzvaný focal point, neboli Schellingův bod. To znamená, když bychom se měli domluvit, čím tady zaplatíme, neměli jsme možnost spolu komunikovat, jenom jste věděli, že tady něčím bude platit, řekněme kryptem, protože nejsme v té fázi, to byste si na všichni vzali koruny v tuhle chvíli, jo? Ale to kryptoměnová, nebo teď nevím, jestli nepoužívám špatný termín, ale prostě řekněme, že to je tady kryptokonference. Bitcoin tady rozhodně není největší, nebo netvoří 50% nebo něco takového přednášek, spíš bych odhadem řekl třeba 20. A stejně, když bychom si měli napsat jako jednu měnu, kterou si myslíme, že tady budeme platit, aby jsme se synchronizovali, to znamená, aby jsme dostaneme třeba stovku za to, když se trefíme na to, co řeknou ostatní. Tak když bychom si zahráli tuhle tu hru, tak drtivá většina lidí půjde po tom Bitcoinu. To znamená, kdykoliv vy máte nějaký svůj jiný coin nebo nějakou jinou představu, tak budete bojovat proti extrémně silnému síťovému efektu, proti extrémně silné infrastruktuře. Já jsem tady přišel až dneska, takže nevím, jak tady ty platby fungují, ale jako typoval bych si, že jestli tady nějaký budou, tak to budou hlavně bitcoinový. Protože Lightning Network tohle prostě drtí. Je to takhle v pohodě, nebo dáme ještě nějakou? No, jak jsi správně předpokládal, tak ti to moc neuznám. Jo. Protože jako když se podíváš, jako jasně, že když tam vybereš IoT, tak ti to jde hezky, ale samozřejmě já jako taky nemluvím o IoT, už se člověk aspoň trochu na to pozeral, tak bylo jasné, že to je blbost od začátku a nikdy to jako nebyla tam nějaká fáza, že by se dalo předpokládat, že to nie je blbost. Nicméně... Tomu bych taky oponoval, ale dobře. Okay. Jo, jako málo to nějaký hype chvílu, že jo, ale v podstatě to mala i ta Terra, že jo, ale když si to člověk spočetl a vůbec aspoň trochu se na to podíval, tak bylo jasné, že to je nesmysl. Nicméně, jako když se podíváš na graf market share, tak Bitcoin proti Ethereu, tak tam je vidno, že tou dlouhou dobu do nějakých zhruba, já nevím, 2015-17 období se to drželo ten Bitcoin na 90% a pak to začalo klesat a v podstatě jako fakt to nevypadá dobré pro ten Bitcoin tady to srovnání a to ravím teda jako Bitcoin maximalista, který drží 0 Ethera, jo. Takže si myslím, že to je taková dost téma, o které by se malo více mluvit, si myslím, v té bitcoinové komunitě a dost je relevantná v tom, keď se bavíme o tom, proč Bitcoin. Fair point. A uznávám, že tady to třeba proti Ethereu nejde uplatnit tenhle argument, proto jsem se k němu radši přiznal hnedka. Jo, tady se to snažím najít. Tohle myslím, že je to, o čem jsi mluvil. Jo, tam právě vidíme ten zlom velký, jak... To znamená, tohle je market share toho kryptotrhu, Bitcoinu, a je pravda, že když v roce 2017 to byl vlastně zašli frčit všechny alty, tak vypadalo to, že Bitcoin úplně prohraje, minimálně v tomhle tom pohledu, šlo to hodně dolů. Nicméně bych tam mohl najít graf toho signálu a šumu. Je to pravda, Bitcoin tady prostě hodně ztratil, a třeba pro mě osobně tohle to byl moment, kdy jsem byl hodně nervózní. A uznávám, že když by to Ethereum otočilo, tak já v tomhle tom začnu být taky nervózní, protože bych se bál, že ta koordinační hra se otočí, že to vezme něco jiného. Jo, to riziko tam z mého pohledu je. Nicméně asi bychom šli teďka podle mě už jako dost do detailu toho, proč Ethereum na tohle to není vhodnější. Já bych možná řekl jenom první takový důvod, který mi připadá nejsilnější, a to podle mě, že když pomenu, že to je přetěžený, takže to není, ta message Ethereum není podle mě jednoznačná. To znamená, prakticky každý dva roky se to mění a mně přijde super, že máme Ethereum a že se na tom dělají zajímavé věci, i když třeba ne zajímavé pro mě. Nicméně, jenom co to sleduju, tak Bitcoin, teda Ethereum bylo jako Bitcoin killer, potom to byly ICOs, byly to DAOs, byly to NFTčka, teďka z Ultrasound Money a vlastně prakticky každý dva roky přichází nový koncept a tato nestálost podle mě nahrává tomu,
že si to nezíská takový ten Lindy efekt, prostě nezíská to tu masu, protože když to začnete používat, tak většina té komunity začne tam hledat vlastně jiné vlastnosti a požadovat jiné věci. Takže já se domnívám, že z tohohle důvodu to spíš Ethereum jako nedokáže přetáhnout. Myslím si, že Bitcoin má neopakovatelné vlastnosti právě v tom, jakým způsobem vzniklo, jak je v tomhle tom smyslu decentralizovaný. Ale už mám pocit, že se větvím, tamhle byl další dotaz. Já bych jenom k tomu něco dodal. Jasně. Já právě jsem taky Bitcoiner a tenhle dotaz na dominanci Bitcoinu a na ten market share, tak tady funguje jednak takzvaný Brendolinyho pravidlo, který ve zkratce... Pardon, jaký pravidlo? Brendolinyho pravidlo, který ve zkratce říká, že vytváření nesmyslu stojí mnohem méně úsilí než jejich vyvracení. A na Ethereum si člověk může udělat token během 20 minut, což samozřejmě může nějakým způsobem velice levně hnát poptávku nahoru, ale stojí mnohem víc úsilí nějakým způsobem jednoznačně potvrdit a přesvědčit lidi, že spousta toho, co tam jsou skemy a úplný hloupost. A druhá věc je, že počítání ty kapitalizace není úplně optimální. Tam jsou na to ještě potom mnohem lepší, pokročilejší metriky. A když by se to trošičku optimalizovalo pro skutečný množství peněz, které do toho krypta natekly, versus její aktuální cena krát počet mincí, tak by ten graf vypadal hodně jinak a víc ve prospěch Bitcoinu. Děkuji moc. Je to skvělý point. Nicméně já se snažím v tomhle tom držet zase těch standardů. To znamená, market cap je podle mě jako totálně zkreslená metrika, ono podobně jako například HDP, a stejně ty metriky používáme právě, protože je všichni používají. Má to strašně slabin, ale je to srozumitelný. Ale děkuju, to, co jste říkal, je super. Máte ještě někdo nějaký dotaz? Nebo naopak chcete něco nasdílet? Já nemám otázku, ale vlastně každý tie altcoiny mají svůj potenciál a Bitcoin má svůj potenciál. A vlastně aj v tom investování a aj v tom reálnom světě, hej? Že to jsou dva také paralelné světy, které žijí spolu. Hej, ako vy ste hovorili, že vlastne Bitcoin, že má globálny potenciál tých platieb a že je to rýchle a tak ďalej tomuto. Jasné, že to už ide roky a vlastne má ten potenciál vyšší než Ethereum, že sa v Ethereum neplatí v tých štátoch a tak ďalej, lebo to nebolo to ešte pripravené, čo sa týka Ethereum, hej, lebo ten má potenciál na ten gaming a na ostatné NFTčka a dajme tomu na rôzne iné aplikácie, ktoré sa dajú používať. Takže ja si myslím, že má zmysel investovať aj tam, hej? Že to není len Bitcoin a treba si zvážiť, koľko do čoho a že vlastne akú mieru rizika chcem podstúpiť, hej? Lebo napríklad teraz je všetko dole, hej? A keď si pozrieme, že tie blockchainy jednotlivé, napríklad Solana, BNB, čo má svoj token, AVAX a tieto ostatné, tak ten potenciál rastu Rozumiem. Tam bude veľmi rýchly a veľmi, teda dobre sa dá, povedzme, finančne zhodnotiť oproti, dajme tomu, Bitcoinu. Hej? Rozumiem, áno, môžete tam opravdu... Každý má ten svoj potenciál. Že... Samozrejme, môžete tam vydelať mnohem väčší peníze, ale tá pravdepodobnosť není na vaší strane. To znamená, pokud máte to úsilí a dokážete sa k tým informáciám dostať třeba dřív než niekto iný, tak ano, můžete na tom vydělat, ale za mě to rozhodně není něco, co bych si troufnul komukoliv doporučit. Většina z vás, drtivá většina z vás, který do toho půjdete, tak prostě prohrajete. A pokud myslíte, že máte nějakou informaci, kterou nikdo jiný nemá, nebo téměř nikdo nemá, tak jako OK, ale je to prostě fakt výjimečná věc. A pardon, ještě, jak jsem tady ukazoval ty ztráty, tak to jsou přesně ty peníze, které to je jakoby krev těch lidí, kteří do toho vstoupili právě v té fázi, kdy se k tomu normální člověk dostane. Jo.
To jsou prostě ty tragické příběhy. Kdy si toho člověk všimne, až když o tom píšou média, až když prostě je šance to nastudovat, protože jak tam říkal kolega, podle mě skvělý point, nastudovat. Dneska už máme, já bych zase nerad kecal, ale rozhodně přes 15 000 takových různých projektů, které jsou jenom listovaný na nějakých burzách. Nemluvím o tom, který ani ještě nikde nejsou. Já bych se toho prostě nedotknul klackem. Fakt jako ztratil jsem na tom dost peněz na to, abych cítím prostě jako morální povinnost vlastně kohokoliv od toho odradit, protože tam to, není to prostě něco, s čím si chcete hrát. Ale ano, investice jsou jakoby profesionální věc. Jestli věříte, že máte to know-how větší než masa lidí, tak prosím, ale pro mě to není to, o čem je Bitcoin. Bitcoin je obrovský movement, šance na to, jako jak mít lepší svět. A to, že tamhle někde vydílujete něco, super, já vám to přeju, ale není to podle mě pro jako masy. Máme otázku přes ten kód a je tam, jak ses dostal do Satoshi Labs a čemu se tam věnuješ? Děkuju. Do Satoshi Labs jsem se dostal. Oni mě teda kluci z HR poprosili, abych to už nikde neříkal. Ale tak vám to řeknu stejně. Já jsem sledoval Bitcoin a vlastně i spoustu dalších projektů už někde od roku, řekněme 2016, protože mě zajímal free banking a prostě úplně jsem se do toho ponořil a trvalo mi nějakých jakoby 5 let, kdy jsem v tom byl víc a víc fanatický, až v minulém roce jsem došel do takové fáze, že už se mnou nedalo vydržet. Vlastně i když jsem měl skvělou práci, tak mě štvalo, že nemám kolem sebe lidi, kteří by tohle se mnou chtěli řešit, tak se to pro mě stalo jedním z důvodem toho, proč jsem dal výpověď. Řekl bych, že i dominantní důvod toho. A pak jsem se prostě si vytipoval asi 30 společností na světě, které jsou zaměřené na Bitcoin a chtějí v tom něco dělat. S tím, že pro mě nejbližší, že tam dojdu asi 10 minut pěšky a je to podle mě jako fenomenální firma Satoshi Labs tady v Čechách. Opravdu ty OGs, který v rámci té historie podle mě mnohokrát stály na správné straně, respektive na straně vítězů. Já nevím, jestli upřímně spoustu věcí, které se stalo, tak já nevím, jestli byly správný, ale oni jako udělali nějaké rozhodnutí a podle mě zpětně se ukazuje, že dobrý, i když já si tím nejsem ve všech případech jistý. Zkrátka beru to, že tam jsou obrovské osobnosti, které dělají jako strašně zajímavé věci, takže jsem vlastně věnoval veškerou energii v tu chvíli, kdy jsem dal výpověď, abych je přesvědčil. Trvalo to několik kol, protože mě z nějakého důvodu jako nepotřebovali. Ale asi na třetí pokus se to podařilo, že mi dali šanci a věřím, že teďka jsme vzájemně spokojení, že to funguje dobře. Na starosti tam mám vlastně projektový management vývoje, IT project management, jednak, jak jsem říkal, na firmwareu, to znamená de facto jakoby ten software, který běží na trezorech a zároveň aplikace Suite, což je nástroj, kde můžete dělat ty transakce a další věci. Tak jo, děkuju vám moc, že jste přišli. Když byste na to měli náladu, tak bych vás rád pozval ještě odpoledne, budu mít tady workshop, takový už konkrétnější na téma, vlastně, co se dá dělat na Lightning Network, jaký jsou tam aktuální aplikace. Byl bych rád, abychom se tam víc povídali, prostě je to zase jako velký prostor, nestíhám ho sledovat tak rychle, jak bych chtěl, tak budu rád, když mi i taky řeknete vy, co třeba znáte a já neznám. Tak jo, děkuju vám moc. Thank you.